Bez nás by celý svět tonul v temnotě. Stavíme hráz proti silám zla. Takovým, o kterých nemají prostí lidé ani potupy. To jste vy, ten slavný Van Helsing. A nyní se vypravíte do vnitrozemí Rumunska. Mýtická a záhadná Transylvánie. Místo, kde je zlo všudy přítomné. Proto mě posíláte do pekla. Na straně dobra stojí Van Helsing. V sobotu večer na Nově.